Dobrý den, jmenuji se Marek Jakeš a vedle mě je můj mladší bratr Patrik, architekt. Chceme vám společně představit právě dokončený projekt Gemini Kolín, kde se nachází 36 zrekonstruovaných bytů o dispozici 1KK, 2KK. Byty jsou nízkoenergetické. Projekt se nachází ve skvělé lokalitě, a to pouze 4 minuty od hlavního autobusového a vlakového nádraží. Také jsme pro vás vybudovali privátní park, kde je dětské hřiště, workoutové hřiště a grill zóna. Takže si budete moct užít svoji vlastní zahradu, i když máte byt v bytovém domě. Dům byl originálně vystavěný ve 40. letech pro město Kolín a je kompletně z plných pálených cihel. My jsme provedli generální rekonstrukci, kdy zůstaly původní pouze nosné konstrukce. Vzniklo zde 36 nových bytů o dispozici 1KK a 2KK. Na domě vidíme mnoho výhod, a to dobrá lokalita s dostupností do centra, moderní byty s francouzskými okny, tím krásně prosluněné byty, nízká energetická náročnost, balkóny, lodžie a hlavně krásný privátní vnitroblok se zahradou pro váš volný čas. Můžou si zde hrát děti, vy si zacvičit na workoutovém hřišti, nebo zde můžete grilovat. Dominantou této zahrady je krásný vzrostlý ořech. Naším cílem byla co nejnižší energetická náročnost budovy. Tady jsme dosáhli díky souboru opatření, jako je kompletní zateplení obálky, nová izolační okna z trojskly od společnosti Vekra a ekonomický systém vytápění a ohřevu teplé vody. Tím je napojení domů na dálkové vytápění z kolínské teplárny. Ve všech bytech je podlahové topení. Díky přísným kritériím, které splňujeme, jsme také získali dotaci v programu Nová zelená úsporám. Byty se prodávají v moderním standardu a dekorech dle výběru architekta, a to s vinilovými podlahami, obložkovými dveřmi a koupelnami s kvalitní českou keramikou. Další nadstandardní prvek jsou celohliníkové vchodové dveře, zrenovované schodiště a moderní prvky. Celý dům je architektem navržen minimalisticky, a to jak funkčně, tak materiálově. Dům je velmi vkusně barevně sladěn do světle šedé a antracitové barvy. Pokud budete chtít, můžeme vám také dodat kuchyňský kout nebo celý byt vybavit na klíč tak, abyste ho jednoduše mohli například pronajmout anebo se jen nastěhovat. Dům nabízí byty o dispozici 1KK a 2KK a každý z těchto bytů má buď vlastní zahrádku, balkon nebo lodži. Víme, jak je v dnešní době důležitý venkovní prostor. Byty do vnitrobloku mají balkóny o ploše 10 metrů a hloubku 1,5 metru. Je to dostatek místa, kam se vám vejde jídelní stůl, a balkóny u všech bytů 2KK jsou přístupné jak z obýváků, tak z ložnice. Ať už chcete bydlet v krásném moderním domě nebo hledáte spolehlivou investici, jak ochránit své peníze před inflací, což je v dnešní době nejlepší řešení, tak věřím, že náš projekt se vám bude líbit. V případě zájmu nás kontaktujte a my se na vás budeme těšit na osobní prohlídce.